Druhou listopadovou neděli se již po 89. uskutečnila Velká Kunratická. Krosový závod s velmi náročným terénem přilákal tisíce běžeckých nadšenců všech věkových kategorií. Na Velkou Kunratickou se po třech letech, kdy to bylo trošku tím covidem omezený, přihlásilo 4400 závodníků, z toho asi 1700 dětí. Myslím, že dneska je to opravdový kros. Tady na začátku prvního přeběhu máme v podstatě malý rybníček a dneska se tomu dá říct krosová trať, opravdu typická krosová trať. Velká Kunratická je svou náročností specifická. Někteří závodníci dokonce na trati ztráceli boty a každý krok je musel bolet ještě víc. Závodilo se na šesti distancích od 370 metrů až po tradičních 3100. Kratší tratě patřily samozřejmě dětským závodníkům, kteří sice neprobíhali vodou, ani nestoupali na pověstný hrádek, ale ani je organizátoři nešetřili. Za úsilí na trati dostali odměnu nejen v podobě medaile. Jak se vám, holky, běželo? Docela jako by i dobře, no. A bylo to náročný? Ani jako ten kopec docela, ale jinak ne. A tohohle plišáka, to si vyhrála? Bylo to první takový lehký, jakože tam byly takový zatáčky, bylo to takový prostě takový šikmý, ale pak tam byl takový drsný kopec, co jsem ani nevěděl, byl jsem hodně unavený, takže to bylo takový prostě takový těžký, no, náročný. Závod, který se koná již od roku 1934, si nenechala ujít řada osobností ze sportovního i nesportovního prostředí. Tak na jaký výkon to letos vidíte? No, když jsem viděl ten první potok, který tam předtím nikdy nebyl, tak myslím, že to bude hodně, hodně mokrý, hodně blátivý a vůbec nevím. Hlavně, abych to doběh dolů. A po kolikáté běžíte? Po páté. Teď jsem dlouho nemohl, vždycky příprava, tak jsem rád, že to zase vyšlo. Tak na jaký výkon to dneska vidíte? Já bych tam dneska chtěl se ve zdraví dostat nějakým způsobem do cíle. Velké nějaké jako ambice nemám, přeci jen byl jako ten slavík, že jako v noci. Přebral jsem třetí místo a slavilo se. A po kolikáté běžíte? Jářku takovejch, nevím, po 30. třeba. Tak nějak, když tam počítám, i když jsem jako dítě malej, tak nějak to bude 25, 30. Kdo by to počítal? Pravidelným účastníkem Velké Kunratické je i kardiochirurg Jan Pirk, který je známý svou oblibou v běhu. Já si myslím, že to bylo super. Běžel jsem po 40., tak vlastně jsem měl takovej svátek a běželo se krásně. A byla dnes náročná trať? Tak letošní trať byla blátivá, ale s tretrama to šlo krásně, že se člověk nebál, že uklouzne. Hrádek je čím dál vyšší. Číslo jedna na start! S číslem jedna se na trať tradičně vydal veterán s největším počtem startů. Tím byl stejně jako v loňském roce 85-letý Josef Vonášek, který na Velké Kunratické startoval již po 63. a to zároveň jako nejstarší běžec. Na nejdelší distanci, tedy 3100 metrů, předvedl ve svém věku obdivuhodný výkon. No, bylo to hodně těžký, protože jsem ještě před měsícem nemohl pořádně chodit. Oh, tak to bylo zvolené, no. Dá se říct. No. A ta trať je dnes náročná? No, byla kuska docela. Na ty unavené nohy už to není. Ženy závodily na trati 1900 metrů. Na start se postavila i loňská vítězka Anna Šimková, závodící za ASK Slavia Praha, která si doběhla pro první místo v kategorii do 29 let. Aničko, jak hodnotíte ten letošní výkon? Zatím nevím, jaký je, nestihla jsem se najít na tabuli, ale pocitově se mi běžel teda hodně těžce oproti loňskému roku, tak doufám, že ten čas překvapí. Čas je, pokud se nepletu, 7.55, je to tedy o těch 20 sekund asi pomalejší než loni. Je ta trať tak náročná? Asi jo, přijde mi, že letos přibyl jeden potok, že místo jednoho potoku se přebíhalo přes dvakrát, takže 4 potoky celkem. A nevím, možná i ta trať byla klusčí, těžko říct, něco tam prostě bylo těžšího. Na celkové vítězství to ale ani tentokrát nestačilo. V absolutním pořadí žen si pro svůj třetí triumf na Velké Kunratické doběhla Adéla Vetcha z atletického klubu Iskarex Česká Třebová, která Anu porazila o 4 sekundy. I startovní listina mužského závodu nabídla loňského vítěze Michala Šmahela z pražské Slávie.
Tomu se obhajoba zdařila a absolutní vítězství slavil v čase 11.43 a 2 setiny sekundy, který byl naprosto totožný jako v loňském roce. Pro mě určitě spokojenost. Hodnotím ho vysoko, vzhledem k tomu, že jsem měl zdravotní problémy za většinu sezóny, tak jsem hrozně rád. A jak je náročná ta trať letos? Myslím si, že těžká. Se srovnáním třeba s loňském to bude asi dost podobný. Tomu napovídá i ten čas. Vypadá to, že by měl být úplně totožný jako loni. Je to tak. Říkám, stejně jako loni bylo bahno, bylo listí, takže klouzavá tráť a doufám, že když třeba podmínky budou lepší, takže by ten čas mohl být rovněž o trochu rychlejší. To bylo z legendární Velké Kunratické vše. Budeme se těšit příští rok u jubilejního 90. ročníku.